Ahoj, vítejte u mého dalšího videa, ve kterém se podíváme na nástupce tohoto telefonu, který nese název Huawei Honor. A jeho nástupcem není tedy nikdo jiný, a pochopitelně je to Huawei Honor 2, který vypadá takhle. A my se na něj tedy v tomto videu podíváme konkrétně tedy na jeho specifikace, které už jsou známy. Ještě doplním, že tento telefon, nebo tedy jeho předobjednávky, konkrétně zatím na čínský trh, budou k dispozici příští týden a vrhneme se již tedy na ty slíbené specifikace a trošku si je srovnáme s tím honorem první generace. Takže samozřejmě jako první nás na telefonu zaujme display, který má uhlu příčku 4,5 palce což je tedy o půl palce větší než v případě prvního honoru. Rozlišení je HD, čili 1280 x 720. K dispozici je v telefonu čtyřjádrový procesor, taktovaný na 1,4 GHz, což dělá z tohoto telefonu určitě výkon telefon a Huawei je znám svými levnými telefony, ale i zároveň se dostává na trh telefony, kteří, který mají dobré specifikace a jsou tedy s trošku nižší cenovkou, což z nich dělá dobrý, dobrý typ tedy pro koupy. Podíváme se dále. Interní paměť činí 8 GB, nechybí samozřejmě rozšíření a rozšířující slot na micro kartu. To bylo i v případě toho Honoru první generace, akorát tedy interní paměť činila pouze 4 GB. Když se podíváme na fotoaparát, fotoaparát je 8 megapixelový a dokáže natočit video ve Full HD. To tedy předchozí Honor neuměl, měl také 8 megapixelový fotoaparát, ale dokázal natáčet video pouze tedy v HD 720p rozlišení, což je tedy tento nový honor další krok ku předu. A podíváme se ještě na cenovku. Cenovka v dolarech činí tedy 300 dolarů. Je to tedy v přepočtu něco kolem 6 a u nás tedy Předpokládám hodnotu o něco vyšší, takže myslím si tedy něco kolem 8000. Připomenu jen, že Honor první generace se dá sehnat za 5000 korun, takže pokud tedy vám stačí, stačí Honor první generace, tak, tak se ho určitě můžete pořídit. Ještě se tedy pozastavím na tlačítky. Samozřejmě jsou už jenom tři u toho staršího honoru tak jsou čtyři klasicky z gingerbreadu, zde už tedy máme pouze tři, šipku zpět, domeček a kontextovou nabídku. Takže to byl tedy takové krátké video na tento telefon a pokud se vám tedy líbí, tak určitě můžete zauvažovat o jeho koupi, protože je to telefon s velmi dobrými Hardwareovými komponenty. Ostatně, tedy jediná věc, která by vám asi mohla vadit, je ten název a že budete mít prostě čínský telefon. I když tedy, pokud vám, pokud vám nápis Huawei nevadí, tak nevidím žád, žádný problém v tom si tento telefon koupit. A to by bylo tedy už prode mě o, u tutoho videa vše. Já se s vámi loučím a budu se těšit u dalších. ahoi